Písemné násobení, vyvození, strana 53, cvičení 5, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy, k zadání vytvořte další úkoly a vyřešte je. Přečteme si zadání slovní úlohy. V květinářství prodali 15 kytíc červených růží po pěti kusech a 25 kytíc z žlutých růží po třech kusech. Takže to by chtělo nějaký zápis. Takže prodávali červené růže, zkrátím to, č jako červené, r jako růže. Prodali 15 kytic, 15 po pěti kusech. Prodávali tam ještě žluté růže, takže žluté růže, kytic 25, po třech kusech. Výborně. Tak, nyní si vezmeme pravítko, zápis si potrhneme a jdeme na úlohu A. Takže za A, co máme vypočítat? Kolik kusů červených růžích v prodali? Takže 15 kytíc po pěti, to znamená 15 Krát 5. No a já mám vlastně dvě možnosti, jak tento příklad vypočítat. Můžu ho vypočítat tady takhle, jako rozklad, čili 15 rozložíme na 10 a 5 a vynásobíme desít, tím jednociferným činitelem. Takže nejdřív desítky vynásobím. 10 krát 5 plus. 5 x 5. Vypočítám součiny. 10 x 5 rovná se 50. 5 x 5 rovná se 25. 50 plus 25 rovná se 75. Takže 15 x 5 rovná se 75. Ale já mám ještě jednu možnost. Já tento příklad můžu vypočítat písemně. 15 krát 5 znamenko musím napsat, pětku pěkně do sloupečku, pravítko, potrhnout a jdeme na to. 5 x 5 rovná se 25, pětku napíšu, dvojku nechám na později na přičtení, k desítkám 5 x 1 rovná se 5 plus 2 rovná se 7. Takže 15 krát 5 rovná se 75. Jaký způsob si vyberete, to už záleží na vás hlavně, když se dostanete ke správnému výsledku. A je náš výsledek správný? V květinářství prodali 75 kusů červených růží. Výsledek je správný, vy až to budete počítat do sešitu, nezapomeňte tu odpověď napsat. No a jdeme na B. Tak, posunem se. Kolik kusů žlutých růží v květinářství prodali? Takže jak to bylo? 25 po třech. Takže 25 krát 3. No ale tohle je teda na, tohle, na tenhle ten způsob s rozkladem docela náročné. Tak já si ten příklad tady ještě napíši stranou písemně. 25 krát 3 pravítko potrhneme tak a jdeme počítat. 3 x 5 je 15, 5 napíšeme, jedničku přičteme později k desítkám, 3 x 2 rovná se 6, plus 1 rovná se 7. Takže písemně jsem zjistil, že je to 75, já se o to pokusím ještě tady. Takže to rozdělím na desítky a jednotky, takže to bude 20 x 3 plus... 5 x 3, hm? 20 x 3, no hele, to je vlastně 2 x 10 krát 3, 10 krát 3 je 30 a ještě jednou 10 krát 3 je taky 30, takže to je 60. Plus 5 krát 3, 15, 60 plus 15 rovná se 75. Tak, takovým trošku kostrbatým způsobem jsem se k výsledku dostal, takže tady bylo pro mě výhodnější. Použít písemné násobení. Takže žlutých růží prodali 75 kusů. Je náš výsledek správně? Ano, v dětinářství prodali 75 kusů žlutých růží. No a C, to máme co? Udělat. Kterých růží prodali více? No tak, červených 75, 75, žlutých taky 75. Takže žádných neprodali více. Obou prodali červených i žlutých, růží prodali, květinářství stejně. Výborně, takže tady jsme si ukázali, že můžeme k výpočtu násobení použít oba dva způsoby. No a opravdu záleží na nás, který způsob nám vyhovuje. No a co máme dělat dál? Vytvořit další úkoly? No, vymýšlejte třeba další kytice po nějakém počtu kusů, květů, no a můžete počítat vlastní počty kytic a květů.